Tak, pan Odvárka je tady, plný síle, dobrý den. Taky se těšíte, ne? No, nebojte, to bude nádherný. Medvěd srazil sekuriťáka v hotelu k zemi, za agresi zaplatil. To asi ho ten sekuriťák umlátil, nevím, co to znamená. Samozvaný bagrista u Štětí ukradl stavební stroj, ukryl ho v lese a chodil si s ním hrát. Proto mám pochopení, já mám taky rád stavební stroje, takže to mám proto určitý pochopení. 5 cestujících se muselo zdát místa, letadlo bylo moc těžké. To si přesou, jak mě řeknou, bohužel vy taky ven, jako je to moc těžký. Máha. To se mi zdá absurdní. A že by vyhodili nějakou bednu s něčím, no to ne. V záchodové míse vídeňského hotelu se usídlil had. No, dokud se nám usídlil, toto dopadlo ještě dobře. Ale pro někoho staršího, kdo má tendenci se zdravotně kontrolovat po potřebě, to může být vzrušující podívaná. No, tak já musím na gastro, člověče. Opilý muž v lese hodiny pomáhal pátracímu týmu, pak zjistil, že hledanou osobou je on. To si představuju, jak to zjišťuje. Jak vypadá ten, co? Takhle. Oni pak říkají, to seš ty, jsem já. Tohle je taky dobrý. V pátek jedu zase nakupovat ke skupčákům. Chceš něco? Dvoje Haribo medvídky, ale ať jsou šifrovaný. Tak, to by bylo všechno.